Takže můžeme klidně mluvit, jo, vůbec to nevadí, jo. Takže za chvilku tam budeme, jo. Na místě. Tak jo. Teď vám ukážu tady ceduly, takhle natočím, abyste to viděli. Já to takhle přiblížím, jo, aby to bylo vidět. Aby se to dalo přečíst. Jo. No já tady to mají v věrštině. Hm. Tak z toho si moc nepřečtem. Tady je mapa. No a my se nacházíme tady. Teď. Tak jo, jdeme. A jdeme se na to podívat. Jdeme se tam podívat. Tak. Takhle to tady před námi. No tamhle jsou zbytky kostela templářskýho. Tady takováhle polorozpadlá hrobka. A dneska tady zkusíme vyšetřovat, tak uvidíme. Hello guys, welcome to my channel Ghost of Island. Today investigate Templar's graveyard today. Ahoj lidi, vítejte u dalšího vyšetřování. Dnes se nacházíme na jednom z nejstarším hřbitově templářským. Tady za mnou v dáli jde vidět ještě zbořeniny kostela bývalého templářského. Jsou tady hrobky 200 let starý. Tady za mnou, jsem to říkal jednou, je tady hrobka, kde bylo pochováno 5 dětí, které v dřívější době umřelo na mor. Zatím, ne, je další hrobka, nebo náhrobní kámen. Tam byla pochovaná 18letá dívka, která taky zemřela na mor. Samozřejmě nejdřív tento hřbitov prozkoumám. Budeme prozkoumat terén a pak zkusit spojení. A dneska bych chtěl ještě vyzkoušet spojení na diktafon. Jestli se nám někdo z jiného světa ozve nebo neozve. Takže za chvíli přehodím kameru dopředu, abyste se trošku se mnou mohli to prohlídnout a pak to zkusíme. Tak já jsem tady zpět, kamera teďka vepředu, jde tam trošku prohlídnout. Tamhle je daná druhá kamera, točím na dvě kamery tady dneska. A jdem si to tak trošku prohlídnout, ten hřbitov. No, to prostě to by mohlo stačit. Pojďme se takhle projít to a podíváme se. A přesně tak, moje žena tamhle fotí. Stojí na bývalém kostele templářským. Tak, tady je takováhle hrobka, 200 let stará, rozpadla. Tady je další hrobka rozpadla, ne teda hodně rozpadla, se podíváme, možná tam něco nenajde, tam vypíjo. Thank you.
přečíst. Na každý hrobce je nějaký nápis. Tak. Jo, podíváme se tady. Když se dá špatně přečíst, nevím, co to je. Napsáno, a podle mě to bude ještě v jirštině. Starý jirštině. Tak jo lidi, jsme zpět a zkusíme teda spojit se. Zkusíme to tady u těch, jak tady jsou za mnou ty tři hrobky. Zapálil jsem tu jednu svíčku, tak uvidíme, co se bude dít, jo. Takže to jdeme zkusit a jdeme na to. Jdeme na to, jo. Is there anyone? Can you give me a sign? Can you give me a sign? Is there anyone? Can you give me a sign? Can you give me a sign?
I don't hurt you. Can you give me a sign? Ale něco se děje. Něco se děje. Začala být divná energie tady kolem. Can you give me a sign? I don't hurt you. Can you give me a sign, please? I want to connect. Is there anyone? Can you give me a sign, please? I don't hurt you. Give me connect. Mám tady divný pocit, prostě mně to přijde, že tady je taková divná energie nějaká. Zkusíme to dál, no. Já to dám blíž tu kameru. Trošku. Jsem přímo tady teďka. Zkusíme tady, no, takhle. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Co jsem zvuky, ale to nemusí být paranormální jevu. Jo. To mohlo být zasko nebo cokoliv. Jo. Ale zvláštní energie tady dneska. Ta svíčka taky dobře jako plápola, ale to může dělat vítr. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Je velmi zvláštně ticho. Ta svíčka jede dobře. Jestli si tady můžeš zhasnout tu svíčku,
zapálenou. A dát mi tím znamení, že tady jsi mezi náma. Můžeš, prosím, zasnout tuhle tu svíčku, co teďka je zapálená, a dát mi tím najevo, že jsi tady jsi s náma. Hala, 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 hala. Můžeš jí zasnout? Viděli jste to? Ta svíčka málem zasla. Já to posunu tu kameru trošku dál, abyste to viděli, jo. Jo, takhle by to mohlo být. Ta svíčka zapálená málem zasla, když jsem se ptal, jestli by mi takhle mohla dát znamení. Tak uvidíme, zkusíme dál. Is there anyone? Can you give me sign, please? Can you give me sign, please? Is anyone there with me? Can you give me sign, please? Can you show me up, please? Can you show me up? Ale. Takže vždycky při každém vyšetřování se ptát, toho zývá. My jsme se na to zvykli. Jestli si tu mezi náma můžeš tu svíčku zasnout, zapálenou, prosím. A dáš nám takhle najevo, že tady jsi mezi náma, s náma. Můžeš to udělat. Tuhle zapálenou svíčku zasni, prosím. Dej nám ti najevo, že tady jsi s náma. Asi nejsi, no. Asi nic. Can you show up? Give me sign, please. OK, zkusíme to teďka nahrát na diktafon a uvidíme, jestli se nám ozvou nějaký zvuky nebo ne, protože normálně klasický spojení. Is there anyone? Can you give me sign, please? Jdem si to pustit, jo. Is there anyone? Can you give me sign, please? Nic. Okay. Is there anyone? Can you give me sign, please? Can you give me sign, please? Tak
to než to znova přehrát a uvidíme. Is there anyone? Can you give me sign please? Can you give me sign please? Ne, taky nic. Is there anyone? Can you give me sign, please? I don't hurt you. Is there anyone? Can you give me sign, please? I don't hurt you. Hele, teď vám to pustím a poslouchejte, jo. Ten zvuk, něco tam bylo. Is there anyone? Can you give me sign, please? Teď ne. I don't hurt you. Teď to bude. Teď. OK. Is there anyone? Is there anyone? Can you give me sign, please? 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 Zatím nic, no. Musíme prezměřit. Is there anyone? Can you give me sight? Can you give me sight? Elektromagnetický pole je v pořádku. Nic. Dobře, hele lidi, já teďka nechám běžet obě dvě kamery tady na hřbitově volně a půjdu s ženou teďka na chvíli pryč a uvidíme, jestli se tady něco paranormálního bude dít, když tady nebudeme. Zkusíme to takhle. Tak jo lidi, necháme tady kamery a jdeme pryč teďka a uvidíme, jestli se tady něco se nebude dít nebo nebude. Okay. Dobře, už jede. Počkej, koukej se, že něco ukážu. Thank you.
jste teďka u konce. Děkuji za sledovanost, děkuji za podporu na YouTube, za lajky a za odběry. A to je pro dnešek vše a brzo se uvidíme na dalším vyšetřování, jo? Tak jo, mějte se hezky a díky. Čau, čau.